Čau lidi, jsme zpět. Jsme zpět. S naší zahradou si užijeme vychytanej den. Mám i plán, a kdo je průkopníkem, ti řekne, že se plánu nevyhnem. Je přesný správný místo obsadit a to je pointa pro tenhle ten porovej hit. Jsme správňáci a chcem jet, jo my jsme zpět, jo my jsme zpět. Jsem zpět, je zpět. A teď já vám řeknu, o čem spolu dáme řeč. O mém snažení bez efektu, denně chci napráskat práci, mám je a je to přeč. Ty vážně o život a o pomstu, ale máma jejich výtvory neviděla. Tak čistá proti útok, co vyset, hlavně jsem zpět, je tady zpět. Jsou tady kámoši, jen pery nám občas odmočí. Tak je to fajn, tak žít se má. A tentokrát budu velet já. Chápete, jen pro tentokrát. Všichni jsme zpět.